Herečka Jaroslava Stránská, kterou dnes miliony diváků znají jako Lucii Krásenskou, z oblíbeného krimiseriálu Policie Modrava vzpomíná na herecké začátky. Spolu s reportérkou Simonou Slavíčkovou vyrazili do parku, aby si užili nejen poslední závan babího léta, ale i jakousi životní bilanci sympatické herečky. Našla jsem ji u nás baráku. Počkej, v jakým baráku, co jsem dělal? Nejslavnější a taky nejznámější životní počiny herečky Jaroslavy Stránské pojí jméno jednoho režiséra. Jaroslav Soukup má totiž na triku jak disco příběh, ve kterém si Jarka zahrála kadeřnici Jitku, tak i krimiseriál Policie Modrava, kde si zahrála policistku Lucí Krásenskou. Jak ty to děláš, že seš furt tak štíhlá? Vříš, kde je to? No ani ne, já s ním všechno. To máš kliku. Já se na jídlo jenom kouknu, už mám o kilo víc. Jak dlouho Jarce trvalo kývnout na nabídku natáčet disco příběh? Okamžitě. Tak to byl sen každý holky, že jo, zahrát se ve filmu. Během dvouměsíčního natáčení filmu proběhla spousta úsměvných okamžiků. Točili jsme to na Řepích, byt Rudy Hrušinskýho, a já mu nesu občanku. A sedím u stolu pod takovým lustrem, on byl celý ze skla. No a technici tam dali silnou žárovku. A ona, ta žárovka, přepálila ten lustr a prasknul a celý mi spadl na hlavu. Asi takhle veliký byl. Takže jsem byla opravdu doslova a do písmene praštěná. Pamatuju se, že to byla taková rána, že já jsem chytla režiséra a začala jsem plakat a hrozně to bolelo. A on, co je, co se děje? A já říkám, já už nemůžu, ježiš, to je bolí, to je strašný. A teď už k oblíbenému seriálu Policie Modrava, ve kterém Jarka hraje jednu z hlavních ženských rolí. Všechno začalo jedním telefonátem, když zavolal pan režisér. Já jsem říkala, že jo, že budu strašně šťastná, hlavně, že budu dělat s ním, protože my se máme moc rádi. No takže jsem teda byla pozvaná na konkurs, on říká, hele, nezlob se, já tě znám, ale chtějí vidět tě prostě před kamerou, jak teďkom vypadáš po těch letech. Kromě Soni Norisové alias kapitánky Jany Vinické je jedinou ženou v týmu kašperské policie. Jaké to pro ní bylo? Tak mně se to hrálo dobře, tak která žena by nebyla ráda mezi mužskými? Na druhou stranu, dvě ženy v týmu, to zavání rivalitou. Ne, určitě ne. Soně je obyčejná holka, opravdu perfektní. Naopak jsme se hrozně doplňovali a myslím si, že jsme dobrý kamarádky. Nejvíc si ale na place rozuměla s kolegou policistou. Asi se Zdeňkem Paluzgou, protože s tím jsem měla hodně scén. Takže my vždycky jsme si řekli, tak co, umíš to? Jo, umím. A co ty? No, taky to umím. Ale jestli to zblbnu, takže vždycky jsme takhle jako spolu trpěli, samozřejmě, v uvozovkách. Po náročném natáčení přichází čas na relax a ten je na Šumavě nezapomenutelný. Tak ještě jsme si poseděli, udělali jsme si tam táborák, protože celý hotel jsme měli vlastně pro sebe. Takže kytárky, zpívalo se, byla opravdu bezvadná atmosféra. Když nám zbylo trošku času, tak jsme šli na houby spolu. Jarka vzpomíná i na krušné chvíle, za které většinou mohlo nevyzpytatelné počasí. Pořád ale považuje natáčení Policie Modrava za skvělý zážitek. Byla velká zima nebo velký vedro. Roztočili jste třeba něco ve velký zimě, takže jste měli bundu a pak se to dotáčelo v létě a bylo zase obrovský vedro. A ještě jste byli třeba v autě neklimatizovaném, takže to tak z vás teklo. Ale já si myslím, že vesměs jsme to dělali všichni strašně rádi. Život herečku naučil nezaleknout se žádné situace. S manželem si pořídili chalupu, kde se Jarka naučila několik úkonů, které jen tak nějaká žena nezvládne. Já už jsem se naučila štukovat, lepit dlaždičky, kletovat podlahu, prostě maluju, všechno, jo. Takže i u tohohle se strašně odpočíná, mě to baví. Je to jen pár měsíců, co do toho herečka a její partner po 19 letech praštili. Svatbě se totiž do cesty pokaždé něco postavilo. Tak my se známe od mých 16 let, jo. On tenkrát za mnou chodil, já jsem ho nechtěla, a pak jsme se vlastně poznali potkali po letech. Začali jsme spolu chodit. No a my jsme si to řekli, že se vezmeme už tenkrát, ale pořád vždycky v létě se něco dělo, byly představení, nebo prostě vždycky do toho něco přišlo a já jsem to chtěla mít v určitý čas, jo, aby bylo hezky, aby všechno kvetlo, no ale furt to nevycházelo. No a teď jsme si řekli, že už teda konečně, že je volno, že teď tohle léto jsem netočila, takže se vezmeme. No, takže jsme se vzali. Ačkoliv sama díky krutému osudu děti nemá, hraje pro ně alespoň v divadle a to jí dnes naplňuje. Děti jsou docela těžký diváci, protože ty vám neodpustí nic. Když se jim něco nelíbí, tak se seberou, odejdou nebo začnou vyrušovat. A
Takže já hraju pro děti a hrajeme to i tak, aby se to líbilo dospělým, takže vlastně děti nechápou spoustu takových těch dvojsmyslů. A takže se baví děti, dospělí a je to Liduščino divadlo. Policii Modravu a Lucii Krásenskou sledujte opět v neděli na Nově. Další zapeklitý krimi případ startuje ve 20.15.